velice tradiční francouzský zavírák. Mohl by se to srovnat třeba s opinelem. Dugruk. Tenoučkej, lehoučkej, přitom velkej a překvapivě robustně stavěný nebo působící dojmem, že něco vydrží ten nůž. On to je opravdu pracovní nůž. Vyrobený takovým vojenským úsporným stylem. Rozdělat konzervu, sníst konzervu. Pro mě jako sheffieldský vojenský zavíráky. Takže totální klasika pro Francouze, zřejmě notoricky známý nůž asi. Jeden kluk francouzský s tímto nožem vyrůstal.